Charophyllum aromaticum. Krabilice zápašná. To je druh, který roste na obecně vlhkých stanovištích, obvykle nějak v polostínu vždycky. Takže setkat se s nimi, s tímto druhem, můžete setkat tedy obvykle tedy při březích, ale taktéž ve škarpách. Je to druh, který se vyskytuje hojně, nicméně v některých částech republiky prakticky úplně chybí. Na první pohled z dálky vypadá hodně jako Egoporium podagraria. Základní rozdíl mezi nimi je ten, že listy Charophyllum aromaticum jsou tedy chlupaté. Tady nějaký větší list, tady by to mohlo být vidět. No, jsou tedy chlupaté. A jinak i celkově vzezřením tento druh potom je opravdu spíše do rodu Charophyllum, ale tedy jak listy, tak květenstvími z dálky jsou podobné Egoporium podagraria.